Pokud si přidáváte přechody do své prezentace, tak je dobré myslet ještě na dvě další věci. To znamená, já pokud si tadyhle na druhý slide přidám například prolnutí, tak se vždycky podívejte, že když si přidáte přechod, tak některé přechody mají u sebe ještě možnosti efektu, to znamená takové další možnosti nastavení. To znamená, zde máme možnost plynule, to znamená, že skutečně plynule přecházíme z jednoho slajdu do druhého, anebo přes černou barvu. A ten přechod vypadá tímto způsobem. To znamená, pokud bychom tady nechali přes černou barvu a spustili prezentaci, tak vidíte, že ten přechod vypadá jinak. Čili, jakmile si zvolíte některý z přechodů, tak se potom ještě podívejte, jestli daný přechod má ještě takzvané možnosti efektu. To znamená, vy, když si dáte nějaký další přechod, který bychom si třeba zvolili, třeba tady vír, tak vidíte, jak ten vír funguje. Je to dost šílený přechod, který bych teda nepoužíval, ale když se podíváte na možnosti efektu, tak můžete ovlivnit, jestli ten vír, ten přechod má přijít zleva, zprava, zhora, zdola. To znamená směr. No a takhle máte různé možnosti v rámci těch jednotlivých přechodů. Když se ale dáte třeba papírovou šipku zrovna ne, dáme si třeba to zmačkání, tak vidíte, že zmačkání žádné možnosti efektu nemá. To znamená, některé přechody mají možnosti efektu a některé ne. To znamená, jakmile si nějaký přechod zvolíte, bude se vám líbit, tak se ještě podívejte na možnosti efektu, jestli nemůžete najít nějakou jeho vhodnější variantu. A potom poslední věc, která je u přechodu důležitá, je doba trvání. Můžete si nastavit dobu trvání daného přechodu, to znamená, já pokud zde si nastavím třeba typické prolnutí, tak můžete vidět, že v tuhletu chvíli to prolnutí trvá žádná celá 7 vteřin. To znamená, když to spustíte, vidíte, že je poměrně rychlé. Můžete si ale to prolnutí, když máte ten daný slide označený, tak si ho můžete prodloužit. A nyní, když to opět spustíme, tak můžete vidět, že to prolnutí trvá mnohonásobně déle. Třeba takovéhle prolnutí po dobu 3 vteřin bych nepoužíval, protože to zase zpomaluje tu prezentaci a odvádí to toho člověka zase od té zprávy, takže určitě s tím jednejte uvážlivě, aby ta prezentace zase nebyla zbržděná. Takže když to shrnem, vždycky si zvolte nějaký přechod. Přechod bych doporučoval vždycky volit nějaký umírněný. Pokud si zvolíte daný přechod, potom se ještě podívejte na možnosti efektu, jestli ten přechod nemá nějakou svoji hezčí a lepší variantu. A když si takhle ty přechody vyberete, tak potom ještě si tu prezentaci zkuste spustit, projít si ji a pokud by sám ta rychlost to přicházení nezdála, tak si ji můžete upravit zde v době trvání. Pochopitelně, že potom můžete ty přechody zase pomocí CTRL si můžete označit více slajdů nebo pomocí Shift, jak jsme si ukazovali, dáte si prolnutí a můžete to časování, když máte nastaveno více nebo označeno více slajdů, nastavovat u všech slajdů zároveň, jak budete chtít. Takže jsou možné i ty hromadné úpravy.